Moc vás zdravím, jsem Míša, my jste mě poznali. Moc vás zdravím, doufám, že se máte dobře. A já vám teďka nahrávám takovou zprávu, kterou můžete rozšířit, můžete ji poslat, určitě by bylo dobrý poslat všem vašim dětem, příbuzným uvidíte vy. Já vám volám vlastně, nebo vám dávám zprávu jako radu. Tady z Itálie to, co jsme tady začali dělat a co se nám vyplatilo. Protože jestli pozorujete zprávy, asi toho nevíte za tolik moc jako my tady, protože my jsme vlastně v ohnisku a tady třeba vedle Bělý, to je 17 km od nás, už jsou dva lidi mrtví, takže na koronavirus. A chtěla bych vám říct zkušenosti, které jsme my tady udělali, protože se nám to vyplatilo. A u vás, co vím, je 60 lidí dnešním dnem, pak to najednou začne strašně růst, pokud se neudělají žádný opatření. Nám zavřeli školy dost pozdě, lidem práci chodili do práce dlouho a lidi si z toho dělali srandu hrozně dlouho. Říkali, že to nic není a tak dále. My jsme se tomu taky smáli, musím říct opravdu. Dva týdny zpátky ještě jsme si z toho dělali srandu, že to nic není, to je obyčejná chřipka a tak dále. A opravdu jsme to brali velice na lehkou váhu. Ale tím, že začaly růst vlastně počty nakažených, intenzivní péče se začínají strašně moc plnit a není to jednoduchý. Doktoři a sestry onemocňují a za chvilku se nemá o nás kdo starat. Tak tady stále stát, prezidenti, biskupové, lidi, kteří mají nějakou moc, tak stále prosej, aby lidi zůstávali doma, aby nevycházeli z domu, protože to je jediná možnost, jak zastavit tohohle viruse. Protože se pak nepřenáší na ostatní a lidi se navzájem nenakazujou. Takže teďka v tohletu dobu, vlastně od včerejška nebo od předevčerejška jsme, Itálie celá zóna je červená, to znamená, že my vlastně, abych vám vysvětlila, co se tu děje, my vlastně z našeho vesnice nemůžeme přejít do další vesnice. Máme tady policajti, který se tě ptají, kam jedeš a musíš mít tomu povolení. Tak znamená, ze Studence do Jilemnice byste se už teoreticky nemohli dostat, pokud se to dostane tak daleko jako u nás. Nejdřív byly zavřeny regiony, teď už jsou zavřeny i vesnice. Máme policajti, můžeme jenom z důležitého důvodu přejet vlastně ty hranice našich vesnic měst. A je to opravdu opatření hrozně moudrý, zavřeli úplně všechno. Jenom nějaký bary jsou ještě otevřený, ale je to hrozná blbost. Bojují za to, aby se to všechno zavřelo, protože opravdu lidi se nakažují prostě hrozně rychle. A jenom v jednom autobuse, kterým třeba jedou lidi, tak jeden nakažený nakazí i 14 až 16 lidí na během chvilky. Takže si to představte, jak se to pak šíří. Přestoupí do dalšího autobusu a ty další lidi nakazí další 16 lidí. Takže je to opravdu, to jsou věci, které jsou teďka už zkoumaný. Máme spoustu informací jak z Izraele, kde to zkoumají hodně, z Číny a i tady v Itálii jsou opravdu dobří, protože lidi fakt dávají za to život, aby se to zastavilo. Ale bohužel zatím Itálie je největší úmrtnost. Máme i v Lombardii 50% lidí, kteří jsou nakažení, umírají. Takže není to sranda. Já bych vám to chtěla říct moc jasně a prosím vás, abyste se k tomu postavili i tak, protože říkám, my jsme se tomu taky usmívali do 14 dnů zpátky. A chtěla jsem vám říct, že jsme se k tomu postavili tak nějak jakoby, i asi jsme byli vedený pánem, nevím, asi určitě. Když se začínali zavídat školy, tak jsme prostě se rozhodli, že uděláme nákup. Udělali jsme si nákup na měsíc a půl, skoro dva měsíce, dali jsme do toho všechno, co jsme mohli. Představte, kolik nás tu je. A koupili jsme si zhruba všechno, co jsme mohli, aby jsme vydrželi ten čas. Naštěstí máme posty večer, takže jíme jenom dvakrát za den, takže se to dá. A je to tak, že prostě jsme si opravdu nakoupili jídlo a šli jsme do těch supermarketů dřív, než tam byli spousta lidí, protože to je prostě jsme se dohodli, že nebudeme vycházet ven, kde je hodně lidí, protože se nakazíme dřív, mnohem dřív. Teď už je možnost vycházet jenom jeden člen z rodiny, to znamená, že představte jeden z 11, vás je taky dost, takže vám to říkám proto. A
nemůže se vlastně, udělali jsme si tuhle zásobu, udělali jsme si zásobu jídla, i když se tomu člověk usmíval na začátku, jsme říkali, byli lidi blázní, protože už to dělali dřív. V momentu, když dva dny zpátky, nebo minule, nebo včera, myslím večer v noci, zavřeli hranice všechny a vyhlásili Itálii červenou zónu, tak vlastně, jestli jste viděli v televizi, lidi začali bláznit, vylezli z domu a začali kupovat, co mohli. Jsou kilometrový fronty a nákaza samozřejmě se zvětšuje. My jsme udělali tuhle zkušenost, snažili jsme se udělat ten nákup dřív, než se to stalo, byli jsme tam v pátek odpoledne a teď děkujeme pánu, že jsme fakt byli, protože už říkám zavřený všechno, už nemůžeš přejíždět z vesnice do vesnice. A udělali jsme si i zásobu paralenu, mukosolvanu a vitamínu C, aby kdyby to bylo potřeba. Paralen určitě, potom ty vitamín C určitě, ten už bereme hnedka od teďka, takže vám to říkám taky, aby se člověk trošku posilnil, 1 gram až 2 gramy denně, i když je to doporučovaný, protože je to jakoby posilní ty buňky v těle. A hlavně léky osobní, abyste měli třeba na ty 2 měsíce dopředu, nebo to, co potřebujete. Potom jsme si nakoupili samozřejmě dezinfekční prostředky, jestli si možný ještě dokoupit, ale v Čechách to je Savo. Jsou to chlorové věci, alkohol. Slibujte. Říká, že nefunguje, to líto, ale jakoby na dezinfekci povrchní. Děláme taky to, že vlastně, když přijdeme domů zvenku, tak i hned se jdeme omejt ruce 40 sekund. Naučte se nějakou písničku, která trvá 40 sekund, aby vám to uteklo. Mejdlem, jakýmkoliv mejdlem se mydlit a potom si ruce odezinfikovat a přejít si v obličej. A to je jedna z malých věcí, které se dá. Nezdravíme se mezi sebou vůbec, nemáme žádný pozdravení ruky, nic. Aspoň to, každý den dezinfikujeme kliky, věci ze železa, trošku to, co člověk se dotýká přes den normálně, ale přejedeme to jednou za den rychle. A jsou to takové malé věci, které člověk může dělat, aby se snažil uchránit svou rodinu prostě v tomhle tom. Takže já se vám prostě tohle všechno chtěla říct, abyste to věděli, protože my jsme tady Itálie o 3 týdny dopředu před váma. A už zavřeli školy pozdě, všechno bylo zavřené pozdě. A tady jsme se dostali moc daleko. Pokud vláda vaše to nějakým způsobem rychle zastaví, jsem slyšela, že školy se zavřely teď, což je perfektní. Už aby zavírali trošku i práce, ono to ekonomicky bude hrozný, ale musíme lepší to, než umřít. A když vycházíme ven, používáme roušku na pusu. Samozřejmě nejsou ke koupi nikde už. My jsme si koupili ze železářství a nebo si je lidi i si je šijou doma na stroji obyčejným, protože nejsou k sehnání, ale oni to tak nějak doplňují, takže občas zase se něco objeví. A dezinfekce na ruce. A pokud se dělá nákup, tak se dělá v rukavicích. Pokud jednáme, jsme venku, použijeme rukavice. Abyste to věděli, protože tak se člověk nedotýká očí, nosu a pusy. Tím si to je jediný způsob, kterým člověk se ochrání, protože to tam pak ten virus hnedka vběhne rychle. Takže tak. A my už vlastně z domu vycházet nemůžeme. Už máme zákaz. Může se vycházet jenom pro důležitý věci. Lidi to opravdu dodržujou. Snaží se už nosit i roušky na puse, když musím mluvit se sousedem, nebo jdu na nákup, nebo už se nechodíme. Byla jsem dneska v lékárně koupit poslední věci, co nám chyběly. Takže jsem v roušce. Někdo se ti směje ještě dneska, ale už to není, už málo kdo. Takže to takhle. Takže jsem vám to chtěla opravdu říct, abyste to věděli dopředu, abyste se dopředu k tomu na to připravili, aby fakt nebylo pozdě, protože potom zbytečný člověk zvedá riziko toho na ty nákazy. A já vám to říkám opravdu realisticky, není to žádný strašení, ale je to tak. Prostě je to něco víc, než dnešní moderní doba dokáže pojmout, takže prostě se k tomu musíme postavit zodpovědně i my. My už nemáme mše, nebudeme je mít možná určitě měsíc a i víc. Snažíme se dělat, vymýšlet nové věci, jsme s lidma v kontaktu přes telefony, budeme chtít dělat mši přes video, přes YouTube,
budeme se snažit lidi dosáhnout jiným způsobem a i se vlastně i domy modlitby jako rodina se může scházet, aspoň více modlí. Je to jiný. Najednou je taková doba, Pán zase otvírá nové cesty pro nás, takový, jakoby, aby i lidi zvedali oči k němu, protože z naší stránky je to tak. Tady církev se k tomu postavila strašně hezky, zodpovědně. Opravdu se snažili všechno, co jim vláda dávala, tak i hned všechno dávali do jakoby se to hned aktualizovalo přes nepodávání ruky, přijímání na ruku, nedávání vody na to. Pak zákaz mší i hned. Vlastně jsme měli jeden týden jo, jeden ne a teď už úplně zavřeno. Kostely jsou zavřeny a tady se lidi modlili. Všichni se modlí, samozřejmě se modlíme, aby Pán nám, aby to co nejdřív přišlo, on má všechno v ruce, samozřejmě má, ale my musíme být zodpovědní. To, co nám říkají, to, co vláda říká, to, co ty, kteří za nás bojují v nemocnicích, říkají, to, co nám říkají vědci, tak všechno má obrovský dopad, protože je to zodpovědnost, kterou každý z nás musí se k ní postavit. A opravdu potom, až přijde to blíž, k vám, zatím vím, že máte 60, ale až to přijde blíž, opravdu nevycházejte z domu, maximálně na procházku, ale bez kontaktu s lidma, můžete se vycházet, ale bez toho, že člověk by byl s lidma blízko. A opravdu jediná věc, která zastaví toho viruse, je, že lidi budou doma. A říkám, Itálie už tak funguje, když se budete na zprávě, tak to vidíte, hlavně tady na severu, jich už začíná taky, funguje to. Jediná možnost je tahle. V Číně už to pomalinku zastavili jenom tímhle způsobem. A tady vlastně teďka nám poslali jeden tým vědců a doktorů z Číny, který už teďka vlastně jsou na tom líp, aby pomohli Itálii, protože máme úmrtnost nejvyšší, co zatím kde je. A takže vlastně je to opravdu věc, která není lehko vážná a je dobře se k ní postavit zodpovědně. Každý člověk se k ní musí postavit zodpovědně. A já vám opravdu říkám, prosím vás o to, co jsem vám řekla, udělejte to, prosím vás o to, opravdu, protože vás mám ráda a proto vám dělám tuhle zprávu. Protože nechci, abyste potom byli ve zpoždění ještě zásob a všeho. A nenakazili se zbytečně mezi vámi. Potom další věc je důležitá, že děti většinou nakažují ty starší lidi, to znamená vašeho věku, babičky, dědy. A ty starší, ještě ty starší. Váš věk, ještě jakž takž, ale už je to nebezpečnější. Děti většinou přežívají výborně, jako ve smyslu, že nemají i příznaky, anebo, ale jsou nositelé. Takže pak, když je to opravdu už zákaz takovej ten, že lidi jsou doma, tak lepší nenavštěvovat se navzájem. Takže přežijeme to měsíc, dva měsíce, tři, ale uvidíme se ještě, chci vám to takhle říct. Jsou to všechno věci, které vám říkám, jsou realistické. Není to nic strašení, není to ani vymýšlení, je to tak. A my to tady žijeme, takže vám to říkám. A všude se to takhle rozvine, pokud se k tomu lidi nepostaví zodpovědně. Říkám vám to o 3 týdny dopředu, u vás to bude za 3 týdny zhruba. Tak vás prosím, abyste to vzali na potaz, rozšiřte tuhle zprávu vašim dětem a komu chcete. Jo, já jsem to říkala i mým rodičům, jsem si to říkat všem, kdo, abyste byli včas, všichni na to připraveni. Je to věc, co žijeme my teďka tady, takže je reálná. Tak jo, mějte se hezky, děkuju za přijetí, mám vás ráda. Ahoj.